Zhruba před 9 lety se stal Pardubický kraj vlastníkem dělostřelecké tvrze Bouda a od té doby se snaží tuto památku rozvíjet. A protože je potřeba právě ten provoz zajistit někde vně, tak jsme se dohodli, že postavíme novou provozní budovu, která slouží i jako ubikace pro jednak ty, kteří provádějí návštěvníky, ale i samozřejmě v případě nouze pro návštěvníky samotné. V provozní budově se po rekonstrukci výrazně zvýšil komfort pro návštěvníky. Doposud toho zde totiž hodně chybělo. Pořád jsme ještě byli na chemických toaletách, lidi si neměli kde umýt ruce. Stánek s občerstvením jsme provozovali velmi jako improvizovaně. Nová stavba provozní budovy byla zároveň pomenována po armádním generálovi Ludvíku Krejčím, který se podílel na vytyčení místa, kde byla Bouda postavena. Je to úžasná radost a poděkování za to, že lidi vzpomínají na tatínka a že po něm pojmenovali tu tvrz. Dělostřelecká tvrz Bouda je jednou z největších pevnostních staveb 30. let 20. století. Leží na turistické stezce a vydat se k ní můžete jak v létě, tak i v zimě. Gabriela Mlinka, televize V1.